Juhu! Majo, já chci dolů! Nemůžeme přece! Miliku, zavři pusu! Takhle nás brzdíš! Letí k vám zcela nové dobrodružství. Jestli je ta včelka tak sebejistá, pak pozvu ji i jejího přítele, ať se zúčastní her. Slyšel jsem, Miliku! Pojedeme na medové hry! Vážně? Ale jestli prohrají, udělám z nich exemplární příklad a vezmu vám všechen váš letní med. Nechť hry započnou. Start! Leď, leď, leď! Budeme skvělí, jen mě poslouchej! Máš skvělý tým, Majo. Přestane se nám smát, až vyhrajeme zlatý pohár. Počkejte. Nikdo nevěří, že můžeme vyhrát. Před! Dokážeme to. Každý brouček má nějaké nadání. Leď, pavoučko! Juhu! Včelka Maja, medové hry. Dobře, přestávka! Co to dělá? Army, jak si to udělá? Dokud děláš velké té, položíš tuhle ruku na tuhle ruku, tak hra stojí. Ukaž to znovu. No klidně, položíš tuhle ruku na to. Konec, pohoď. V kinech od 8. března.